Tak, tohle je hacienda. Místní ekoturistický centrum. Jedna noc tady vyjde v přepočtu na nějakých asi 2500 korun. Tady vyučuju vlastně i místní zaměstnance. Lulu? Vamos allá, Orcado. Sí? Juega con Selena, Orcado. We are stupid. Hello, Sergio. Hi. How are you? Fine, thanks. And you? I am fine too, thank you. Thank you very much. This is Sergio a o tom ještě uslyšíte, protože je to nejpomalejší student, jakýho mám. Je to this is a dog. A tohle je dcera Ivon.